Hej, toto, co mám na prstu, je tačmír, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hlubu jádo, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Sero. vítám vás u dalšího videa a dneska to bude další komentovaný replay a pardon, byl jsem pustil. replay, bude to komentovaný replay s TVPčkem a uh, je to hra, která se mi povedla už asi CC dva týdny zpátky, povedla se mi na streamu a byla to si myslím pěkná ukázka TVPčka, já vím, že se TVPčko tady na kanále objevilo už mockrát, krát, ale TVPčka není nikdy dost. Uh, a tady ta bude, bitva bude krásná ukázka na Kastýli uh, toho, jak má tenhle ten stroj hrozně silný zásobník. Uh, já už nevím, co bych k tvp tak nějak říkal. Já jsem uh, k němu řekl už snad úplně všechno, co k němu říct zde. Uh, je to s ním několikátý komentovaný replay. Uh, na streamech jsem s ním odehrál stovky, stovky bitev. A uh, spíš, se tady, uh, spíš se pokusím tady v té bitvě asi než komentovat nějakým způsobem ten tank, tak se pokusím nějak komentovat moje myšlenkové pochody. Uh, při střílení ohledně toho zásobníku a přiměstňování se, protože to jsou hlavní uh, klíčové jako, vlastnosti, které potřebujete ovládat, abyste tenhle stroj hráli dobře. Um, umět se správně přiměstňovat, být tam, kde prostě máte být, samozřejmě pozice a samozřejmě využívat toho zásobníku. Uh, takže já jsem si najel uh, klasicky Namit. Uh, doufal jsem, že si spotnu nějaký tanky, což se mi taky povedlo, uh, dal jsem si teda nástřel do toho krana, No a teďka tady nemůžu nic dělat, ale nechávám si ještě tři rány v klipu, protože co kdyby se tady ještě něco spotlo. A pořád tady operuju a čekám, jestli uh, mi tady bude krosovat nějaký enemák. Uh, mám ještě tři tři rány v klipu, kdyby byste tady něco spotlo, furt můžu dát potenciálně 900 damage, takže pořád nepřebím. No a přemysťuju se, protože mi to už přijde takový trošku podezřelý. Já jsem čekal, že ten kran bude pušovat dál k mlínu, což se nestalo. Uh, tak jsem se najel do této pozice a uh, opravdu <laughs> jsem tady našel zakempený uh, ty tanky. Měl jsem tady trošku štěstí, že mě bouncl, uh, že mě kran. A bohužel teda uh, tu tu do mě už probil, já jsem tady uh, ztratil hnedka nějaký HPčka A koukám, že jsem se ne nedostal do úplně nejlepší situace, protože uh, tadyhle je ten kran s tím prasetem. A tady je pademka, která pokud se rozhodne, že mě chce, najel by na mě, což úplně nemůže, protože máme tady to prase a, a celkově tu mám jako trošku support, ale lehce jsem se teďka bál, jako že jsem najel do, jaká, jako říkám hoven. Um, no, um, povedl se mi získat tady tu malelinko lepší pozici a teďka v podstatě jenom potřebuju nějak chytnout toho krana v netbalkách, kdy on nebude dávat pozor nebo mě bude misovat. A já ho tady můžu barstnout. Přesně síla toho tanku, interklip, jenom dvě vteřiny, jste schopný během 6 vteřin udělat 12 damage A i v případě, že třeba jednu neproměníte, tak furt to je jako 900 demič, což je jako furt v pohodě. Bohužel, mě se tady povedlo prostě ztratit dvě třetiny HP v podstatě v prvních dvou minutách, což není určitě dobrý play. A teď si říkám, oh, okej, okay, uh, dobrý. Já mám za chvilku nabitý zásobník, vím, že tady to nevypadá úplně nejlíp, jedou nám sem tanky. A uh, já bych byl, já bych rád tady třeba zabil tu z 4 kterou mám s troškou štěstí uh, na zásobník. Já nevím, co jsem tady se snažil vymyslet. Já jsem prostě se snažil nějak tady, nevím prostě, co, co jsem tady dělal. Jsem možná na streamu ukazoval nějaký climb, který mi nevyšel. Každopádně ta Enemy is 4 tady jako tak nějak jako pušla. A já, já jsem mu poroloval na ten klip a on mě bouncnul, takže tady jako. IS4 úplně zadarmo, totálně prodal svůj IS4, já se asi nezlobím, no a uh, ono to vypadá jako, že vyhráváme a vy, jako vypadá to dobře ta bitva. ale jako my nemáme moc HPčka, já nemám moc HPček, tady ty dva naše tanky nemají moc HPček, Leopard tady má high ground a je skoro full HP, uh, enemy padem, mají taky full HP, no a pak tu mají shitbarnu, prase, krana, jako oni, oni mají taky ještě hodně HPček. Já teďka nabím a přemýšlím, zvažoval jsem teďka ze všech těch možných cílů, jako koho by bylo nejideálnější teďka klipnout. No a dospěl jsem k názoru, že by bylo strašně ideální klipnout tady to prase, který prostě jako je, pra, je prase a prase being prase na kastě je prostě vozravný, protože dávám to za 800 damage a blbě se to probíjí a tak. No a nakonec teda já jsem prase nemohl střílet a rozhodl jsem se, že pomůžu, tomu našemu praseti, který si jako rozhodl ulevi, ulovit náš leopard. No a nakonec z toho mého sofistikovaného plánu, prostě na každý zásobník zabít minimálně jeden tank, vzniklo nakonec to, že jsem si ulevil prostě tak nějak i do toho leoparda, i do toho prasete. A tuhle chvíli já musím tady ujet. Naše je 7 zabila toho krana, ale já mu, musím ujet, protože tady na zádech mám, mám Leoparda a pademku, kterým něco nevidět můžou začít střílet dozad a to není úplně ně, jako něco, co by jsem chtěl. A e, proto já jsem se tady zajel, čekám, až budu mít nabitý zásobník, protože vidím, že ty metka jako jsou píknutý, takže pokud budu píknutý dál, tak já je budu sklipnout. E, leopard zůstal e, trošku vystrčený, takže já, já jsem dal e, ránu s trekem, on se bohužel opravil ale mám tři rány v klipu a tohle parda mám na zásobník. Měl bych si ho porlovat na ty tři rány. Což se taky stane, já na ně najedu, on mysnul a než ten leopard si nenabíjí, tak já ho prostě zabiju. A ne prostě barst, barst síla toho TVPčka. No a ono, když hrajete tu TVPčko a zažerete se do té bitvy, tak si častokrát vůbec ani nevšimnete, jak hrozně rychle vám naskakuje damage. Protože ještě před velkou jsem, když jsem klipoval tu IS4, tak jsem měl so 2 tři tisíce a teďka najednou sedím na skoro 5700. a pořád tady má ještě pademku, která má 16 HPček. No a protože to byla bitva hrána na streamu, já jsem samozřejmě chtěl, chtěl trošku pohypovat chat, tak jsem si říkal, <laughs> dobrá bitvinda, přes 7000, tisíc. A což radost mi hnedka zkazila ta naše 268, která dala tý pademce ránu, což v zásadě bylo dobře, protože já mám teďka tu pademku na klip, pokud to nějak neprodám. A já jsem si věřil, já jsem, já jsem teďka na tu pademku najel. A on mi dává ránu, já jemu jednu, druhou, třetí, a tady já jsem se bál. Já jsem se bál, že by mi nevyšel reload, že by mě ta pademka stihla zabít. Uh, bál jsem se oprávnění, protože podle mě on fakt už na to měl a když bych tam zůstal, tak bych mohl umřít. Já jsem tady tu bytu nechtěl prodat jenom stupině, protože bych byl greedy. Tak jsem si na tu poslední ránu radši zajel, teď prostě jenom nějak budu doufat, že to ta baremka nějak někde zahraje špatně. V podstatě jsem si teďka jenom počkal na tu chybu. A nechávám si tu jednu ránu zásobníku, já jako nepotřebuju teďka převíjet v zásadě a čekám, co bude dělat ta 268. Každopádně ta pademka tady dropla dolů. Hraje to tak, že to hraje docela dobře. <laughs> Navíc teďka v moment, kdy on se zajede sem do toho Haldamu, tak já abych ho efektivně probil, tak budu muset střílet hýty. No a já jsem se nabil toho hýta, který prosím pěkně s alfou 260 dal 202. Já, já jsem dal s desítkovým metkem Tý pademce 202 <laughs> Takže tý pademce Tady zbylo nějakých uh, Usmrkaných 30 HBček Já jsem si řekl no to znovu ne prostě Já teďka A teďka jsem tuplem nemohl umřít Protože teďka kdybych umřel tak by to bylo tak hrozně potupný Já jsem teďka čekal Co bude dělat ta naše 268 Ale týpek se tady zakempil a bylo mi jasné, Že nic prostě dělat nebude uh, Takže já jsem prostě si řekl, OK, prostě tam zkusím jumpnout. Pademka na mě nekoukal, nabil jsem hečko, dopl jsem ho. Uh, takže nakonec, to byla velmi pěkná bitva, 6800 damage, není to žádný úplně závratný damage, ale myslím si, že tohle byla opravdu pěkná ukázka uh, toho, jak hrát právě čtyřraný zásobník, kterým je TVPčko uh, jako osazený. A protože mi pořád chodí do teď zprávy že vám třeba TVPčko nejde nebo že byste potřebovali nějaký rady nebo chtěli nějaký rady tak tadyhle byla jedna taková by the way nebylo to Mko za 6800 damage a 3 kg nebylo Mko prosím pěkně 1655 base expu není Mko 1655 není Mko tolik vám nebo v týdnu, kdy já jsem zahrál tady tu bitvu, tak bylo Mko na TVP snad nejtěžší, co kdy bylo. Protože snad ani povídání to nechtělo tolik. Protože pokud jsem nedostal Mko za tohle, tak znamená, že fakt jako Mko je k 17 set base expu, což je šíleně moc. To je fakt hrozně moc a prostě některé desítky mají Mko třeba za 13, 1250 base actů, 13, 1350 a, a, a jako hodně a, a, docela jsem se podivoval, že to nebylo emko, ale já vám ukazuju tu bytu spíš kvůli tomu průběhu a ne kvůli tomu výsledku. E, takže tak, byl tam high kalibr, co se týče toho tý týmu, tak naše i pomohla, má 4 kily, když to je docela rajčák. E, jo, jako jo, ti naši jako něco málo zahráli, ne všichni, někteří. No, ale jako, já si myslím, že pěkná bitva s TvPčky. Uh, takřka perfektní efektivita střelby, jenom jedna rána mi tam nějak jako ulítla. Jinak velmi v pořádku uh, s Asistem, to bylo přes 7000 combined, takže to bylo docela, docela noice. Uh, pro lidi, pro lidi, kteří by se mě náhodou v komentářích ptali, co mám na TVP za vybavení, tak vám ho tady rychle ukážu. Takhle vozem TVP vybaven, takže, takže, takže tak, pokud by vás zajímal nějaký další TVP content, tak vám teďka vedou vědou nějaký karty s dalšíma videjkama na TVP, který můžete kouknout. Tak jo, to by bylo všechno z tohoto videjka. Já doufám, že se vám vide, líbilo. Pokud ano, rozhodně tam hoďte palec nahoru. Nezapomeňte taky čeknout uh, popis videa, kde nalezete všechny potřebné odkazy, nezapomeňte odebírat pokud jste noví a moc krát děkuji všem členům za podporu, bez který by tady ty videjka nebyly možný v takový kvantitě, jako jsou teďka. Takže já vám uh, ještě jednou moc děkuji, děkuji i všem ostatním za to, že jste koukali, napište mi nějaký komentář o TVPčku, jak se vám líbila bitva a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Zadně se mějte a ahoj.